Naši se vyjeme na ten. Konečně nějaký žena to bude. A zabijeme. A tam je mořský oko. Kde je to jídlo? Já mám děsnej hlad. Já taky. Až tak už konečně ta dobrá baštika. Tak, máme tady chleba a paštiku. Tak. Co to je za paštiku? Co to je? To si děláš srandu snad. Ona je zkažená. Ta paštika je zkažená. No tak nic. No, a tak aspoň chleba. Chleba. A ten se zebra, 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 jde mi mu lovit! Zatím ne. Musí tam někde být ta zebra. Hele, tam něco vidím. Asi je to zebra. A? Je to zebra. Jo. Budeme jíst. Tak co si udělat něco já domácího? Něco. A třeba? Co třeba? Já má něco. Něco má? Můžu se s vámi rozdělit. Mám sušenky. Já ti dám, neboj. Já můžu pitíčko? Jo. Sýr. Je, sýr. A ten jsem dlouho. Nálepky. Na, teď máš. Něco pro vás uvařím. Máte ještě něco? Jo. Ale tady ještě máme. No konečně ten chleba dobrý. A kdo si teda dá ten chleba? Pitíčko je tam dobré. Tak, uvaříme něco. Jinak to tak. Radši tady ještě chvíli zůstane. Au, spálil jsem se. Au. Ty se spálil? Ty jsi se taky dobrý spálil. Dobrý den, zjistil jsem, že jsi se spálil. Já taky. Já jsem se spálil, pomoc. Ukažte. Taky. Počkejte, potřebuji vás prokletnout. Au. Trošku jí někce. Auaj. Ne. Nakonec to stálo za to.